Nazdar bando, já jsem Steak, vítám vás u novýho videa. Já jsem se rozhodl, že tady na YouTube taky musím trošku přiznat barvu. Ano, mám TikTok. Já vím, je to hamba a ano, taky na něj občas něco natočím. Ječe, teď se mi stal takový docela velký průser. No, abych to zkrátil, prostě se ke svýmu TikTok účtu, kde mám 180 000 followers, nemůžu už nikdy v životě dostat. To znamená, že už je mi navždy zamčený a už tam nikdy nic nepřidám. No a aby jsme si udělali takovou krásnou vzpomínku, tak jsem si řekl, že se s váma podíváme na moje nejhorší, ale možná některý i nejlepší TikToky, který jsem tam udělal. Já bych tady ještě jenom chtěl upozornit, že já jsem si TikTok zakládal s tím, že tam záměrně budu točit úplně ty největší kraviny. Reálně, já jsem tam nikdy neměl v plánu dělat něco wow, protože je to TikTok. No nicméně mě to tam taky začalo bavit, že jo. Ale založil jsem si nový, na který budu moc rád, když mi pak hodíte follow, všechno je v popisku videa. No, a tak se mnou pojďte podívat na ty nejhorší TikToky, který jsem udělal. I když to bylo záměrně, tak jsou vlastně nejlepší. Kámo, jaký Adam Kajumi, já budu CEO českého TikToku. To je přesně ta pozice, kterou ty si v životě přeješ. To si napíšu do životopisu. CEO českého TikToku, kam? Každopádně, myslím si, že drtivá většina těchto z těch videí nikdy na YouTube ani nebyla, takže to pro vás, co nemáte TikTok, bude úplná novinka. Nebudem to okecávat, jdeme na to. Já už to chci mít za sebou, ty vole. Tady to je můj nový TikTok, odkaz máte v popisku videa, kde si točím svoje masterpiece. Jo, tohle je úplně můj první. Jo, to je zkouška. Ještě se smajlíkem, jakože já to jenom zkouším. V té době to možná bylo ještě musical. Bože, co to je? Strašný. Jsi hnusný prase. Oni mění, ty vole. Trapný. To byl účel. Akorát jsem nepochopil, proč je to tam absolutně nesedí do toho, jak otvírám pusu ta hudba. Smrdíš jak týden starý porošky. What the fuck, tam jsou samý hejtři. Nebo aspoň teda na tom jim první byli. No takhle to teda na holky nezabere, možná tak na starý báby. Kámo, mě bude 30 a mám 7 let Marťu. Já nemusím už zapůsobovat na holky. Ve 30 zapůsobíš na holky tak, že jsi relativně normální, máš stabilní práci a kde bydlet. Ježiši, tady jsem přišel nahej před Marťu. Protože to byl nějaký trend na TikToku, ale většinou to dělali holky. Koukejte na její reakci, hele, hele, hele. Nic nepovíš. Takže o ně byla speechless, že? Tohle to Martě fakt nečekala, jo. To mě pobavila strašně ta její reakce, že ona vlastně takhle něco psala, že jo? Teď se podívala, úplně se zděsila a uložila si ten dokument, co psala. Já nevím, proč její první reakce na to, když viděla mě nahatýho, bylo, že si savela Word. Tady mám nějaký Steak Perfect, ty jsem vlastně dával i do mýho videa, který jsem dělal asi před 2 rokama, tak to vám ukazovat nebudu. Co je tohle? Víš, co znamená, když se mlátí dva bezdomovci kusama kartonu? Polštářová bitva. Zalez zpátky na YouTube, máš málo peněz, že se speší na TikTok nebo co? Já jsem tam byl hodně oblíbený! Já nechci nic říkat, ale na TikToku se peníze nevydělávají ze zhlídnutí. Nebo aspoň já o tom nevím. No a takovýhlech trapných fóru tam mám víc. Víte, jak je nejkratší vtip o Titaniku? Žbluň. Žbluňk. Ten je hroznej. To je sračka. Jo, jo, tohle, co se mi třeba mě osobně líbilo. Ty vole, ty ovládneš TikTok. Přesně v tenhle moment se to tady začalo lámat a pomaličku jsem začal sesazovat Adama Kajumiho ze CEO českého TikTok. On TikTok funguje trošku jinak než YouTube. TikTok funguje tak, že vy kopírujete to, co funguje v zahraničí a děláte to v Česku. A čím víc lidí to dělá, tím víc se to lidem líbí. Takže to je právě přesný opak toho, co se děje na YouTube, že tam prostě něco natočíte a ty další lidi už to většinou netočej, protože už to existuje. Ale tady, když to udělá 1000 lidí, tak ten 1000, co to udělá, tak všichni: "Wow, to je skvělý, kámo." Víte, proč žijou žraloci ve slaný vodě? Protože v pepřový by slzeli. Co to je? Co jsem to řekl za vtip? To je tak hrozný, že jsem to ani neřekl ve vtipech. Já jsem fakt reálně tady hledal ty nejhorší vtipy, který jsem říkal. Kolik to má views? 231 000 zhlédnutí má tenhle ten vtip. Víte, jak bych se musel sakra snažit, aby na YouTube mělo něco 230 000 zhlédnutí? A tady natočíte takovýhle hovno. A čím větší hovno to je, tím je to úspěšnější. Proč my youtubeři se na tom YouTube vlastně snažíme, ty vole? Kdy při pátku filozofický momenty, já například teďka tenhle ten. Znáte určitě film Příběh hraček o živých hračkách, že jo? Představte si, kdyby nějaká ta hračka umřela. Ty děti by to samozřejmě nevěděly, ale ty ostatní hračky by museli sledovat to, jak si ty děti hrajou s mrtvolkou jejich kamaráda. Co? Teď jsem chtěl říct, to mě nikdy nenapadlo. Asi mě to napadlo, když jsem to říkal před 2 rokama v TikToku. To je hrozná představa.
představa. Co to je za komentář? Jestli uděláš jednu ze siamských dvoučat, udělá se i ta druhá? To si záleží, jak jsou spojený a čím, ty vole. Víte, co dělá 17 blondýnek před kinem? Čeká ještě na jednu, protože film je od 18. Hele, je to trapný vtip, kolik má zlínutí? Milion na TikToku? 143 tisíc. To nebude mít ani tohle video, ty vole. Koukám, že jste mi na ty vtipy a tak dali 500 000 srdíček, tak jsem jenom chtěl říct, že díky, cením, no. Tady se přesně ukázalo to, že by to fakt jedno. Ten úsměv na konci. Jestli pak víte, jaký je rozdíl mezi holkou modrookou a čípkem. Ježiši. Holka modrooká se dává u potoka a čípek se dává do prdele. Boomer joke. No, já si myslím. Ale tady timelapse, jak jsem byl ráno na sněžce a vycházelo slunce 20 tisíc, to nikoho nezajímá. Ale čím debilnější vtip řeknu, tím se to TikToku víc líbí. Víte, co se stane, když vám při sexu umře prostitutka? Máte další hodinu zdarma. Jako má pravdu ten chlapec na druhou stranu. Tive, je tam něco jiného než vtipy? A co to je s vlasama? 223 tisíc, to bude něco hustýho a dobrýho. Víte, jaký je rozdíl mezi růžovou a fialovou? Asi 60 let. Ano. Jedna z dalších věcí, proč jsem si vlastně zakládal TikTok, bylo, abych tam mohl propagovat své videa na YouTube, takže tohle to byla propagace mých nových vtipů. Určitě po tomhle jsem blbým vtipu bych se na to šel podívat. Jo, pak jsem tady začal točit fakta a ty taky nikoho nezajímaly. Dokonce jsem se tady snažil dávat i rozbalování Pokémonu a ty taky nikoho nezajímaly. Mě to bude vlastně čekat i teď. Počkej, ono to je do konce března, že jo? Kámo! Kámo, já tohle si to můžu dělat do nekonečna a vždycky mi vyjde jenom jeden. No jasně, kámo, jasně! Jeny se srdcař a furt mě nepozval na tu dovolenou, když jsem tenkrát v tom videu říkal, že když to vyhraje a o to se postaráme, tak mě pozve. Jeny si, já už rok čekám, ty vole. A by the way, tohle video má taky 500 000 zhlídnutí. To je video, kde na sebe namířím telefon a tady mi to ukazuje, kdo jsem z Lighthouse. Tohle kdybych dal na YouTube, tak tam končím. To byste mi neodpustili. Vy jste si říkali, what the fuck, o mě mrtvici, nebo co? Plave kapr v medu a říká, hustý. Já si to musel pustit pětkrát, abych to pochopil. Kámo, ty nebudeš nejostřejší tuška v penále, ty vole. Najdem zas nějaký banger, co má miliardu zhlídnutí. 335. Kurva. Prosím vás, já potřebuji něco vědět. Když vyndám pojistku z granátu, můžu ji tam vrátit? Jako já na vás nechci spěchat, ale fakt to potřebuji vědět rychle. Jako tady už bych řekl, že se to pomalu začíná lámat. A už jsem se trošičku u těch vtipů i začal aspoň lehce snažit. Svým dětem dopřávám aquapark každý den. 3500 lajků na komentáři. Tak jako co jiného s tím máte dělat, že jo? Některý lidi o mě říkají, že mám divný stravovací zvyky. Já nevím, jo, ale například, co děláte s tou bílou koulí, když vypijete všechnu mozzarellu? Mozzarellu vyhodím a po vodě se poseru. Ty vole, jako jo, no. Přímě to by musela být hodně šílená challenge, abyste vzali tu vodu z té mozzarelly, třeba ze dvou, ze tří, a pak to všechno vypili, to musí být hnusný. Tohle chce, aby bylo zvětšněný, jo. To se nikomu nepovede. Aha. My jsme byli prostě na minigolfu a Marta to odpálila a ono se to odrazilo úplně mimo. A na TikToku to časem zmizí, ale já chci, aby to bylo i v tomhle tom videu, protože tohle se ti stane jednou za život. Nechci se chlubit, ale dvoutýdenní dietu jsem v pohodě zvládnul za 2 hodiny. No, je to na mě vidět trošku, no. Kamo, když neuděláš fotku nebo video z toho, že jsi byl v poslovně, tak se ten trénink nepočítá. Toto má taky přes 600 tisíc zhlídnutí. Jenomže ti to ukazuje, jestli máš nebo nemáš žlutý zuby. Pro moje pánské publikum. Tohle byl další trend, že prostě ničíte věci, jako LED, rampouchy a tohle, a chlapi jsou z toho hotoví. A já vím, holky, že to nechápete, ale je to tak. Tady to má 50, to jsem dělal taky. Ten stejný princip prostě. Ničíte věci takhle, který by si ostatní lidi nevšimli. Všechno prostě. Jo, tohle je dobrý. Akorát je mi tam vidět pleška teda. Jesus Christ, it's Jason Bourne. Já bych byl hrozný tajný speciální agent. Každopádně, na tom videu už není vidět, že když jsem do toho kopnul podruhý, tak jsem to zničil, bráško. A to už jsme na konci skoro. TikTok je totiž nejhorší prokrastinující věc na světě. Ty třeba večer před spaním se chceš podívat na jeden, dva TikToky a najednou zjistíš, že je 5 ráno a
koukáš na úplný hovna. Mně se to stalo teda jednou, reálně. A samozřejmě, že jsme v 7 ráno vstávali, že jo, takže já ty oči, jako kdyby v nich měl písek a nemohl jsem celý den nic dělat, protože si Kubíček brouzdal na TikToku, že jo. Dámy a pánové, tady se na Alenu Schillerovou, bývalou ministryni financí, provalilo, že ze státních peněz platila fotografii, dělala si fotoknihy a tak dále. Za nemalý peníze. I foods get up. Doufám, že jste ocenili, jak jsem trefil její účes, její krásnou angličtinu a taky druh oblečení, který nosí řada žen po 50. Tady jako do budoucna, vím, že z vás to takhle nikdo nemá, ale do budoucna taková rada. Říká se, že nemáte nosit vzor oblečení toho zvířete, pokud vážíte víc než to zvíře ve skutečnosti. Kámo, tohle je můj nejsledovanější TikTok a má milion zhlídnutí. Ten trend spočíval v tom, že nějak jako takhle berete telefon a pak uděláte takhle, takhle, takhle a takhle, nebo něco takového. Tak jsem si udělal trošku srandu. Že mě luplo za krkem, protože mi je 30. Jestli pak víte, proč můžou holky běhat po vodě? Protože mají na nohách lodičky. Tohle to je můj poslední TikTok, kterým jsem se vlastně v úvozovkách rozloučil na mém bývalém profilu. Ale jako je hezký, že se v úvozovkách kruh uzavřel, protože tenhle ten profil skončil tak debilně, jak začal. Zrovna když mi to začal komentovat tenhle ten týpek, na kterýho jsem hrozně dlouho nebo doteď vlastně koukám na tom TikToku. Ten mě baví. No, takže to byla moje kariéra TikTokera. Každopádně vůbec to nevadí, protože jak se říká, i Fénix stal daleko silnější z popela. A tohle je můj nový účet, kámo. Ale jako tady je jeden TikTok, co má skoro 400 000 views a tady ten má skoro 300, takže není to úplně špatný. Máme tam dobrý rozjezd. Každopádně, abyste si nemysleli, že tam točím něco lepšího, jo? Válně, jakou znáte nejhorší balící hlášku? Já asi tuhle. Nejsi náhodou okurka? Že bych si tě naložil ve sklepě. Takže moje kariéra trapného TikTokera pokračuje i nadále. A kdybyste mi tady chtěli hodit follow, tak to možná radši nedělejte, protože se vám vodo sníží IQ. Ale kdyby náhodou i přesto, tak v popisku máte odkaz. Dámy a pánové, já vím, bylo to peklo. Já jsem vám jenom chtěl ukázat moji druhou, daleko temnější stránku, kterou třeba tady na YouTube úplně nemám. Každopádně, já si fakt přicházím do toho věku, kdy mě takový ty nejdebilnější fotrovský vtipy začínají bavit. Takže možná právě proto to dávám na ten TikTok. No, ještě, že to nedávám na ten YouTube. Každopádně vtipy i tady na YouTube určitě do budoucna výhledově budou. Začnu si je připravovat, protože dlouho nebyly. Tady se každopádně můžete podívat na další videjka a klidně mi tady hodit odběr, jestli na mém YouTube ještě odběr nemáte. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Ahoj.